své nevezme a je po právu vítězkou celkového hodnocení světového poháru. Čtvrtá Emil Bračmová, pátá Italka Oberhoferová a šestá Franciska Preussová, která bude také velmi spokojená v 21 letech vítězství v takové disciplíně, celkové vítězství, jako je závod startem globálního předměstskou reprezentací. Opravdu Francice se ty závody s hromadným startem dařily a opravdu ta německá reprezentace se začíná zase obrovsky zvedat. Prezident Mezinárodní biatlonové federace Severek přidal ceny nejlepší